Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. A já jsem Maki a vítám vás u dnešního videa. Zase tady máme Magnet Simulator a mám tady zrovna 4 pomocníky, který jsem tady potkala. Mám tady Petra Svetříka, Domču, nějakou 890 Snowdrop a Valinka Check 5. Když tak, jestli se vidíte ve videu, tak zdravím vás. A okej, já jsem chvilku hrála za kamerou. Ne moc teda. Máme už 2 pety, jedno jsem si teďka pořídila a už dostávám víc peněz, což bylo důležitý, protože předtím to bylo tak pomalý, hrozný. Ale koupila jsem si i nový baťůžek, teda nevypadá to jako baťůžek, když se to tak vezme. A je to prostě další magnet, který mám na zádech akorát. Nevadí, že jo? No, takže už dostávám, vidíte, 5, 6 coinů. Jo, jasně, za malý dáh máme 5 a za velký 6. Mým cílem je naplnit baťůžek a koupit si dalšího peta. Co jsem tak pochopila, tak v této hře jsou zase peti strašně důležitý, co se týče těch peněz, takže je to prostě jako Bubblegum Simulator, kde jsou taky velmi důležitý kvůli těm penízkům a kvůli tomu, že dávají větší žvěkašku, takže tady je to kvůli prachům, coinům, že nemáme větší a ještě speedu, že chodíme, jo, ale teďka už je na hobby, no. Yes, jo, tohle, no vidíte, a tady máme i všechny, které bychom si mohli koupit, baťušky, které jsme si koupili, které jsme odemkli, a tady nevím, jo. Teďka už je takový blbý, že vás to jakoby nevrací zpátky do toho začátku, kde prostě, chápete, kde si prodáváte ty, ten baťužek, ale nevadí, tak tam bohužel musíme vždycky došlapat, dojít. A máme paničku. Tam jste viděli zvířátka, který máme, takže máme. První jsme měli koalu, medvěda a pandu. Teďka si vlastně říkám, my máme 3 medvědy, když se to tak vezme. Koala je medvěd, panda je medvěd a medvěd je medvěd. Takže máme 3 medvědy. Takové tematické, když se to takhle zjeme. A teďka dostáváme 8, tím pádem 7. O, super. Tak to už je něco jiného. Že naštěstí už vyděláváme fakt hodně. Předtím jsem tady mluvila prostě o tom, že tady Petr, vidíte, jak tady úplně lítáte, tak děsivý. A on už je na tom největším, jo, děláte se ze mě srandu. On už je tady. Za těch 40 milionů, bože. Fakt magor. Takže tohle už máme skoro, už to máme skoro zase plný. Fakt už je to mnohem jednodušší, když máte ty pety, takže lidi, kupujte pety, pokud jste v této hře a hrajete jí. Jasně, už bych se měla vracet, že? Já chci ještě sbírat. Tak si koupíme větší baťůžek. Koupíme si větší baťůžek, novýho peta. A to. 840, tak si koupíme lepší baťoch. Koupíme si lepší baťoch, 740, to máme 8. Počkat, fakt jsem, ne, to jsou, ne, co? Tak na to nemáme, tak potřebuji ještě. Potřebuju ještě coiny, sakra, to je špatný. Víte co? Tím pádem nekoupíme baťoch, koupíme prvního peta a pak si pořídíme ten baťoch. Modrý, super, 89, tamhle jsou, o ne, tady jsou modrý, já chci modrý, ty jsou rychlejší. Je to fakt rychlejší, efektivnější a konečně se to dá hrát, už je takový víc zábavnější, než chodit jeden coin po druhým, strašně pomalý, fakt příšerně. Jasně, už nám chybí jenom stovčička, to máme za chvilku, tohle vezmem, tohle vezmem, tohle vezmu, tohle vezmu, tohle. A pomalu se vracíme. Pomalu se vracíme. Super. A teďka, jasně, když to přesáhneme, tak nás to nevrátí zpátky. Když to nepřesáhneme, tak nás to vrátí zpátky. Tak to je super. Jo, koupíme si toho dalšího peta. Sakra, to tam musím dát pryč. Bajíčko. Máme další pandičku. Já chci pandu. Už ji tam mám? Nemám. Jo, 2 pandy.
už jí tam mám. Vidíte je? Už tam jsou, počkejte, počkejte. O, máme jí. Ha, super. To vyfotím, to tak hezky. Takže teďka bychom měli dostávat za 9 a za 10. Tak to je pecka. Když se tak vezmeme, musíme jich sebrat pouhých 30. A máme to. To je fakt dobrý. Teda 30 modrých, ale to nesebrem, že jo? Takže jdem si koupit novej baťoch. Chci novej baťoch. Ten sněhulák je fakt dobrý. O, tam jsou i nějaký červený. Vlastně za kolik je ten první? Nevím, za 600. Nevíte, kolik stál? Já už taky ne. Aha, za 3000, za 800. Já mám tenhle, ten za 150. Tak za těch 800, to už se nám tam vyjde tisícovka, takže super. Jasně, to se nám uložilo. Prase. Já žádný prasátko nemám. Já si taky prasem. Nevím, od kdy se prase beru z vajec, ale ok. To je pravda. Vlastně všechny zvířata, tady se tak jsme. 50 tisíc, no tak to v životě mít nebudu, ale nevadí. Nedá se ještě s těma pětama něco dělat třeba? Nedá, co? Škoda. Škoda, škoda, škoda. Ten baťoch, neboli magnet, je fakt cool. Je fakt dobrý. A zkusíme, 10, 10, 9. Zkusíme si hezky našetřit. Jo, tohle za 5000, tak sem se zkusíme dostat teďka. Jasně. Bez magnetu. Už to vím, jsem se poradila. Upgrade. Už nemám. Teď dáme kolek. Super. Takže to je něco jako, dá se říct, že bedna. Svým způsobem. No, bedna. V uvozovkách, prosím, jo. Je to slepice, ale vlastně bedna. která nám dává coiny. Budeme si ji muset upgradit, protože těch 51 se mi nelíbí, je to málo. Ale za chvilku už budeme mít zase tady konec. Už chodím, možná jste se všimli, že už možná fakt chodím rychlejš, nebo se mi to asi zdá, ale... No, ne, chodím rychlejš. Podle mě chodím rychlejš. Teďka to vezmem tamhle tady a můžem se vrátit. Už to budeme mít. Super. Tady to vezmeme. Tady a tohle. Sell. O, 2000, tak to je fakt dobrý. Zkusíme si našetřit na těch 5 a pořídíme si to. OK, lidi, mám konečně 5000 a jdem sem. Je zase bez magnetu, to musí mít. O, zelený, zelený kůdy. Kolik jich je? O, za 11. Ty fialy jsou tak hezký, ale ty zelený jsou top. Ty jsou fakt top. Fakt super. Ale nikdo tady není, takže jsem... Nebo takhle, nikdo tady není aspoň na chvilku. Teďka jsem tady chvilku hrála jakoby bez kamery, protože jsem si potřebovala sbírat těch 5000 a furt se mnou nikdo chtěl fotit. Nevadí mi to, ale potřebuju natáčet. O, tak tohle už je něco jiného, jak tady nikdo není a můžu si... Běž pryč. To jsou moje coiny. Moje coiny. Ne, dám si sradu. Já už to za chvilku bude mít zase plný. Tohle je něco jiného, jak tady prostě najednou víc coinů a nikdo vám je nebere furt a není to tak veliký, takže nemusíte nikam chodit tak daleko. Takže je to fakt mnohem lepší. Teďka mě zajímá... Dobrý. Sell. 2000. Nazbírám si, já chci, chci. To vejčko za těch 5000, to chci. Ještě je tenhle ten díl. A no prostě ho chci jednoduše. Nebudu to kecávat, chci ho. Fakt je to mnohem lepší teďka. Za 11. Jo, to je 11 a 13. Už to není o jeden coin, ale o dva. To je dobrý. A strašně se mi líbí, vidíte tu, tady, tu grafiku, jak padají lístečky. To je prostě, cute. Teďka jsem zněla fakt hrozně. No co, nevadí. No, zase bude mít skoro už plno.
To je tak super. Fakt mě to baví. Teď už mě to baví. Předtím mě to tak nebavilo, ale teďka je to fakt dobrý. Ty listy jsou fakt super. Vezmem sol. Ještě 200, sakra. 200. Takže potřebuju nazbírat. Aha, už to mám. Čekat. Tak já to ještě vezmu a jdu tam. Jdu sem, jdu to prodat a chci bajíčko za 5000. Bez. Tohle chci za 5000. A jo, je to taky tmavý. No, má to teda skoro stejnou grafiku jako tohle. Zimní medvěd, to je dobrý. Ten je hezký. Chci zimního medvěda. Jo, kolik vůbec dává ten? 5 a 5. Tyhle jsou po dvou a tohle 5 na 5. To je dobrý, ale... Tak teďka už jenom kupovat magnet. Bych na něj zase zapomněla. No tak tohle to ještě lepší. 16, 18. No tak, to je pecka. Už chápu, že to je fakt je to dobrý. Že tady vezmeme, pak to prodáme. A zase dostaneme sice jenom 2000. Ale možná bychom si mohli, já nevím, kolik tam zase stojí ten baťůžek. Jo, na slapice se podíváme. Bych na ní zapomněla, musíme ji trochu upgradit. Tak to vezmeme do zatáčky tudy, tady to vezmeme. Ha, už to máme. Bez magnetu. Už má 75. Chci. Upgradíme. Super. Vezmeme kojníky. Už je to mnohem zase lepší. A jdeme sbírat. Teďka si připadám, škoda, že to není... To vypadá jak trochu. Představte si, jo, mějte fakt velkou představivost. Tohle je tráva klasicky, ty kojny jsou tráva a vy máte jako sekačku a jedete. To je úplně ten stejný princip. Sice nevím, jestli něco takového je, ale připadá mi to tak. Taková... Jebo... No, dalo by se to hodně přirovnat k něčemu, ale prostě mi to tak přijde, jak jsou zelený, tak to je jak tráva. Jo, mám velkou představivost. Nechte mě bejt, jo. Mě to nevadí. Sakra, kolik má těch petů už? No. Bože. Teďka mi to všechno bere ona, nemůže jít zpátky? Kolik stojí betakce? Kolik stojí? Za 3, no tak no to nemám. A to nemám. Za 2000, proč tady nějaký byt za 2000? To bych brala, on je za 5. Lidi, já chci za 5, za 2. Dominiko, běž, pryč, to jsou moje coiny. Za 16, to je dobrý. No, budeme si muset koupit dalšího peta. Damčo, se mě ptáš, že je tahle hra je good, není moc těžká, není zdlouhavá. Co myslíš, Maki? No, ti to řeknu takhle. Kdybys tady nebyla, bylo by to lepší. Bereš mi coiny. No, ještě si koupíme novýho peta a končím. Maki, pozdraví Vendaliho, jasně. Co posílá Vendali... Jo, jsem ta, co posílá Vendali mu ty taneční vinda. Tak Vendo, zdravím tě. On to slyší teďka, jak to čtu na hlas, ale fakt byli dobrý, mně se to líbilo. Možná si asi od Vaška uložím. Neuložím, nevím. A možná si uložím. A proč to posíláš jenom jemu? A co jsem já, jako když jsem tam na tom videu já? Holka. Příště to posílej i mě. Ne, dělám si srandu. Cajku. A už budem moc zase. A jdem si koupit peta. Já chci peta. Super. Super, jdem si koupit peta. Magnet nechci. Tohle chci koupit. Co myslíte, co dostaneme? Absolutně nevím, co můžeme z toho dostat, ale chci něco. A zase máme polárního. Super. Polární Express.
budete mít oba dva. 2, 4, ne. Promiň, Kálo, Kálo, jdeš pryč. Já chci medvěda, chci víc peněz. Vezmem si tuhletu, trošku ji zase zvětšíme ještě jednou a máme jí max. To je dobrý. No nic lidi, to bude asi všechno pro tohle video. Máme nový pety, dostali jsme se dál a přišli jsme na to, čemu je ta slepice. Sice jediný, proč tam je slepice, proč tam taky není medvěd. Bylo by to lepší. A bude to asi všechno pro tohle videjko, doufám, že se vám líbilo a mějte se krásně a ahoj!